stranou do amerického zajetí mění tři zvýšní jednotky americké armády, které zahynou obranu na takzvaném checkpointu, to znamená na západní části demarkační linie. /22, který byl vyzbrojen vynikajícím německým protitankovým kanonem PAK ráže 75 mm. Jako pěší hlídka se budou pokoušet vyjednávat ze spojenci, to znamená s Američany, aby je vzali do zajetí. Jenomže kapitulační protokol jasně říkal, že ty německé jednotky, které se vzdají díl jak jednu minutu po půlnoci z 8. na 9. května, se musí vzdát tam, kde se právě nacházejí. To znamená, že Němci prchali před obávanou pomstou jednotek Rudé armády po tom všem, co napáchali v Rusku, na Ukrajině, v Bělorusku a v celé východní Evropě. Jak vidíte, motocyklista, celý parlamentář se snaží vyjednávat s americkými vojáky, aby je pustili do své okupační zóny, aby je vzali do zajetí. Tento případ byl například v Březnici, v Blatné, v Elnáří a v dalších místech ve středních Čechách. Jak vidíte, parlamentáři čekají, jak dopadne jednání s vítěznými americkými jednotkami, ale Američani nekompromisně respektují dohodu, která byla podepsaná v Jaltě, a odmítají německé jednotky vzít do svého zajetí. Němečtí vojáci, protože sledují, že vyjednávání s Američany není úspěšné, zaujímají obranu v obávě, aby se nepřiblížily jednotky postupující Rudé armády. Letecký průzkum hlásí jednotkám v čele s tankovými svazy, že zde je předpokládané ohnisko odporu německé armády. Jak vidíte, dochází s výsledným zahutařem, po kterém Němci střílí z kulometu na těžké trojnožce, to znamená MG42, na těžké trojnožce a snaží se
sovětské průzkumné letadlo se střelí dřív, než bude hlášení. Ale to už je prostě, protože určitě už v tým ví, co se děje. Thank you.
Takže dámy a pánové, to je finále demarkační linie, kde spojenci jak jednotky Rudé armády, tak jednotky armády Spojených států společně zlikvidovali jednu z posledních jednotek německé branné moci. Amerických vojáků západních Čechách padlo 118 příslušníků Rudé armády, 180 tisíc, ale u nás jste si všimli, že mezi ruskými vojáky je i dešně pod ohrem. Nebylo Rudé armády, dokázala během 2 let zabít 309 vojáků německé armády, dokonce byla i ve Spojených státech, kde poobědvala s tehdejší manželkou Eleonorou Rooseveltovou, manželkou prezidenta Spojených států Roosevelta. Takže statečnost obojích vojáků, kteří se podíleli na osvobození naší republiky, jsme se snažili to připomenout. Dámy a pánové, to je vyvrcholení dnešní pořádky druhé světové války, dámy a bude vás ještě čekat ukázka jízdy těžké techniky. Já požádám diváky, kteří jsou tady opřední o bod, aby vstoupili dozadu, protože tady budou procházet jednotliví účastníci této ukázky. A my k tomu pustíme nejsilnější, které bojovali na všech bojištích druhé světové války, včetně Tichomoří. Protože Rusové na celou válku nevyprodukovali nic, už jeho vyvolená tankový všechny.
všechno. Ať to byly bazuky, nebo v tomto případě mantře. Takže děkuji veliteli jednotky, těšíme se na příště. Jak vypadá zoufalý boj v beznadějné situaci těsně poslední dny a hodiny druhé světové války. Já se vás dovolím pozdravit za KVH, posádkové letectví Bohuzany. Jsem moc rád, že se vám ukázka určitě líbila. Lehce nás jenom představí, můžete nás vidět na různých akcích, hlavně v západních Čechách, ale i po celé republice. KVH a Bohuzany se v tuhle chvíli snaží hlavně zrekonstruovat a získat pasáž na posádkového letectví z druhého jezdeckého pluku z první republiky. Z toho plyne, že nemusíte vidět jenom v uniformách německých, ale i republikových. To by byl tedy jezdecký oddíl a pochopitelně i Rakouskou Hersko je možné vidět. Takže všem moc děkujeme, pokud se nám to líbilo. Takže my děkujeme příslušníků KVH Dobřany, protože sice bojují na různých frontách bojištích druhé světové války, ale přitom jak tato jednotka, tak i Američané a Rusové, to znamená naši hosté, kteří zde předvedli svoje zahumenské retroskytným Košice Slovensko, letoun Zlín 526 a S předvádí to, co jsme u nás ještě neviděli a jsme rádi, že hranice mezi českými zeměmi a Slovenskem jsou jenom zeměpisným pojmem, ale že jsou pro naše potěšení a pro zážitek schopni přeletět dokonce až z Košic. Takže pan Zahomenský, retroský tým Košice, Slovensko. Tak a my teď uděláme jednu věc. Jestli udělá ještě jeden průlet, dámy a pánové, tak mu všichni pořádně zaváváme. Pokud máte na hlavách čepice, zkuste to i čepicema, ať to vidí kluk, že se nám líbil. Takže k mávání připravit pozor. Teď! Děkuji. Za to krása. A protože jste to udělali perfektně, tak jako u filmu. Ještě jednou. A on nám zabával taky. A retro může, že má 30.